Vážení posluchači, dnes, 15. března 2019, si připomínáme 80. výročí okupace Československa německou nacistickou armádou. Tento akt budeš pro všechny naše občany mementem tragických okamžiků našeho státu. Připomínáme si toto datum, aby nikdo nezapomněl na černou kapitolu našich dějin. Na Svobodném rádiu posloucháte reprízy. Dobrý večer, vážení posluchači. Na dnešní den 16. března jsem si záměrně nezval žádného hosta. A to z jediného důvodu. V našem mainstreamu jsem k datu, včerejšímu datu 15. března roku 1939 viděl jenom jeden takový článek, kde se připomínalo obsazení zbytku Československa po Mnichovské zradě. Já se domnívám, že je neodpustitelné od současného mainstreamu a novinářských patolízalů, abychom toto datum nespomínali. Ono se to jaksi nehodí, protože Němci jsou naši dnešní nejlepší přátelé, zatímco z historie víme od samotného počátku české státnosti, že Němci byli našimi úhlavními nepřáteli. A protože zahynulo podle oficiálních údajů za druhé světové války, kterou vyprovokovali a rozpoutali nacističtí Němci, 380 tisíc českých lidí, tak jsem si říkal, že bude na místě, abychom se trošku vrátili a připomenuli si tyto strašlivé dny, nebo tento strašlivý den před 79 lety. Po naplnění Mnichovské zrady, kterou na naší republice spáchala především naše spojenecká Francie, se kterou jsme měli podepsané smlouvy, ale i Velká Británie, protože podpisy dvou dalších vůdců, tedy Itálie a Německa, se za naši zradu považovat nemohli. Ty byli zásadně proti nám. Tak jsme museli odstoupit velkou část našeho pohraničí okolním státům, které se na nás vrhly jako supy na umírající kořist. O tom, co se dělo při násilném vyhnání českého obyvatelstva z těchto ukradených území, především Sudet, jsem hovořil ve speciálním pořadu, který najdete v archivu Svobodného rádia. Stejně tak jsem již ve speciálním pořadu hovořil o poválečném odsunu německého obyvatelstva na základě postupimské dohody vítězných mocností ve druhé světové válce. Proto se nyní o těchto záležitostech již nebudu zmiňovat, a zaměřím se jenom na to, jak probíhalo násilné vojenské obsazení zbytku republiky. Německo mělo zálusk na naše území po celou historii, o čemž svědčí celá řada historických dokumentů, jak jsem říkal, od samotného počátku českého knížectví. Nebylo tomu jinak ani ve 20. století, a to jak po první, tak i před vypuknutím druhé světové války. Když Velká Británie s Francií v roce 1938, přesně to bylo 30. září, respektive v noci z 29. na 30. září, opětovali velkou část československého pohraničí nátlaku Hitlera, jejich představitelé, tedy Francie a Anglie, se mylně domnívali, že tím pro Evropu zachraňují mír. Představte si, a určitě to mnozí z vás víte, že když Neville Chamberlain po mnichovském diktátu, po podepsání té dohody, přistával na londýnském letišti, mával touto mnichovskou smlouvou,
dohodou a volal přítomným novinářům: zachránil jsem Evropě mír. Krutě se mýlil. Dokonce byl na prezidenta Beneše činěn nátlak o uznání Mnichova. Jinak by, podle mínění mnoha evropských politiků, šla válka v Evropě na vrub právě Československu. Bylo však již po Mnichovu víceméně jasné, že zabráním československého pohraničí Německem, Rakouskem, Polskem, ale z části i Maďarskem, hegemonistické snahy nekončí těchto států, především Německa. V německých sdělovacích prostředcích se také o okupaci zbytku československého území psalo v Gebl a v Gebelsovském rozhlase hovořilo jako o rozbití zbytkového Česka, jindy jako o ovládnutí Prahy, a nebo dokonce o vyřízení zbytkového Česka. A německy to nebylo psané Čechoslovakaj, nýbrž potupné Čechaj. To Čechaj se dá, je to ekvivalent slovenského Čehůň. Vojenské obsazení zbytku republiky probíhalo ve dnech 14. až 16. března. Datum, známé datum 15. března, je uváděno proto, že právě v tento den oficiálně vstoupila německá vojska na území Československa, okleštěného Československa, a zároveň se dostala tento den do Prahy. Samotné obsazení bylo provedeno velmi rychle, když na naše zbytkové území vtrhla připravená vojska z 12 směrů, a to od jihovýchodu v oblasti hranice se Slovenskem až po severovýchod na Ostravu, poblíž Ostravy. V podstatě se jednalo o anexi a následnou vojenskou okupaci Československa. To tak nebylo poraženo v boji, nýbrž se bez boje vzdalo. Nepočítám-li občasné ostrůvky odporu našich vojáků, které byly brzy potlačeny, a zmíním se především o tom nejznámější z nich. Již druhého dne, tedy 16. března 1939, byl na anektovaném území vyhlášen protektorát Čechy a Morava, kteří měli nacističtí úředníci na popud Hitlera připraven dávno předtím. Podívejme se nejprve na to, co okupaci zbytku republiky předcházelo. Při podpisu Mnichovské dohody, Češi si zvykli nazývat to zradou, a byla to pravda, Hitler zbytku okleštěné republiky, kterou nazval Česko-Slovenskem, tedy poprvé použil rozdělítko, čili pomlčku, mezi předtím spojené názvy zemí. Celá Evropa však věděla, že Hitlerovy záruky se nedají brát vážně, a to se potvrdilo hned počátkem roku 1939. Bylo to už v únoru toho roku, kdy se rozeběhla celá řada na sebe navazujících provokací, které byly vyvolávány českými Němci, kteří žili v českých a moravských městech, ale ve vnitrozemí. Začalo jejich neustálé srocování, hajlování, ale i volání Heil März, což znamená v čistém překladu sláva březnu. Ale v podstatě to byla narážka na to, že do března téhož roku, tedy 1939, bude celé okleštěné Československo již zcela německé. V Praze a v dalších velkých městech byly vyprovokovávány srážky, které musela řešit policie, což bylo ovšem světu prezentováno jako policejní české násilí vůči ubohým a míru milovným německým občanům této republiky. Již dne 12. března 1939 se v Praze objevily vlajky s hákovým křížem u příležitosti německého svátku Den hrdinů. Den poté, a to již stála nacistická vojska v plné pohotovosti rozmístěna podél celých našich hranic, tedy 13. března, vydala berlínská tisková kancelář naprosto lživou zprávu, že Pražská národní strana připravuje s marxistickými komunistickými živly ozbrojený vládní puč. Téhož dne zaútočila, tedy 13. března,
zaútočila skupina asi 600 ozbrojených Němců na četnickou stanici ve Stonařově a došlo tam k linčování četníků. V tento den se také uskutečnil pochod asi 6000 brněnských Němců směrem k Pohořelicím, kde také došlo k napadení četnické stanice, jejímu zapálení a četníci z Pohořelické stanice si zachránili život jenom tím, že utekli. Navíc zpravodajská služba hlásila, že se u jihu českým hranicím blíží silné kolony německých vojsk. Českoslovenští představitelé byli znepokojeni a žádali o přijetí u ministra zahraničí Německa a později i u samotného Hitlera. Samozřejmě zbytečně. S našimi diplomaty se nikdo nebavil. Kolony se zastavily, ale na chvíli. A k večeru 14. března 1939 poprvé překročili hranice okreštěné republiky. Později si řekneme, kde a proč to bylo. Téhož dne, tedy 14. března, odjel v 16 hodin prezident Hácha zvláštním vlakem z Prahy do Berlína a spolu s ním odjel i ministr zahraničí Chválkovský. Jen o hodinu později z Ruzině odletělo letadlo s plukovníkem Františkem Moravcem a 10 zpravodajci hlavního štábu Československé armády, kteří odváželi nejdůležitější spisy z tajného archivu Československa do bezpečí do zahraničí. 17.30 14. března vstoupili na československé území první německé oddíly. Jednalo se o 8. pěší divizi doprovázenou motorizovaným oddílem SS. Jen o několik minut později se toto uskupení střetlo s odloučenou 13. rotou 3. praporu 8. pěšího pluku Slezský, ubytovanou v provizorních kasárnách v Místku. Došlo k boji, při kterém Němci použili minomety i protitanková děla. Naši vojáci však nabývali převahu a německý velitel proto zastavil palbu a německá jednotka ustoupila. Bylo to proto, že se německé velení obávalo eskalace konfliktu, protože i naši vojáci českoslovenští začali přisunovat těžké zbraně. A to proto, že Němci předem deklarovali mírový charakter okupace. Následující den čeští vojáci dostali rozkaz, aby zastavili boj a stáhli se. Bylo to jediné ozbrojené vystoupení celé československé armády proti okupaci. Ostatní bojůvky, například v některých těch řopíkách, to byly jenom jednotlivci. Ale tady se bránila celá jednotka. Nikde jinde se naši vojáci takto ve velkém množství na odpor nepostavili. Při tomto boji, který trval odpoledne a v noci, bylo zraněno 6 našich vojáků. Na německé straně byli kromě raněných i mrtví, ale Němci jejich počty nikdy nezveřejnili. A jsme stále ve dni 14. března. Bylo 18 hodin 40 minut, kdy Liebstandarte SS Adolf Hitler obsadila Moravskou Ostravu a německá bezpečnostní policie ihned začala se zatýkáním spiklenců, jak říkali, což byli například komunističtí radní města. Důvodem urychleného obsazení této oblasti byl její průmyslový význam a obava Němců, že by je mohli předelít Poláci, kteří se na nešťastném Československu také územně přiživili a měli zárůst především na Ostravsko kvůli průmyslovému komplexu. Téhož dne pokračovaly provokace a výtržnosti českých Němců v Praze, Jihlavě a Olomouci. V Brně dokonce po puči brněnští Němci obsadili krátce po půlnoci na 15. březen všechny důležité budovy ve městě a poznámka byli ozbrojeni. Byli ozbrojeni. A čeští občané zbraně neměli. Nepřipomíná vám to v současné době nařízení Evropské komise?
A už jsme v osudném 15. březnu 1939. Krátce po půlnoci, přesněji to bylo mezi jednou a druhou hodinou raní, byl prezident Hácha přijat Hitlerem. Byl tam i Joachim von Ribbentrop, samozřejmě Hermann Göring a generál Wilhelm Keitel. Hácha se tam přímo tam i hned distancoval od Masaryka a Beneše a doufal, že Němci se budou k protektorátu chovat stejně jako k nově vzniklému slovenskému státu, tedy schovývavě. Hácha požadoval uznání práva na samostatnou existenci pro český národ, ale to už měl k dispozici informace o tom, že německé jednotky již vstoupily na severní Moravu. Hitler mu však nabubřele oznámil, že 15. března v 6 hodin ráno německá armáda napochoduje do Čech a zároveň důrazně varoval před odporem naší armády. Po 2 hodinách naší delegaci Hitler opustil a Göring se ujal slova a pohrozil, že v případě odporu bude bombardovat Prahu a, jak sám řekl, s děsivými následky. A v tuto chvíli Hácha utrpěl srdeční příhodu a osobní lékař Hitlera Theo Morell mu musel píchnout povzbuzující injekci. Krátce před 4. hodinou raní podepsal zdrcený Hácha prohlášení Německo- a československé vlády, kde se mimo jiné praví, a teď cituji, československý prezident prohlásil, že klade osud českého národa a země s plnou důvěrou do rukou vůdce německé říše. Již v době podpisu této smlouvy, kterou se české a moravské země dostaly pod plnou nadvládu Německa, Hácha jako skvělý a renomovaný právník věděl, že právní hodnota podepisovaného dokumentu je nulitní, protože prezident nemá ústavní právo vzdát se územní svrchovanosti. Nicméně a v praxi tento podpis stejně fakticky znamenal konec svrchovanosti republiky. Ke ztrátě svrchovanosti přispělo svým velkým dílem i Slovensko. A podívejme se teď na to, jak k odtržení Slovenska došlo. Již od února roku 1939 bylo vytvořeno 7 vojenských jednotek, které byly připraveny českých vojenských jednotek, které byly připraveny napochodovat na Slovensko, kde se pod vedením ministerského předsedy vlády, slovenské vlády Tisa, stále více ozývaly hlasy politiků o samostatnosti, podpořené demonstracemi Slováků. Z politického vedení české strany se očekávalo volání Slováků o německou pomoc, ale to se neuskutečnilo. V té době bylo Slovensko autonomní, nicméně součástí Československa, a proto bylo 9. března 1939 obsazeno českou armádou, aby se eliminovaly snahy o jeho odtržení. Josef Tiso již den předtím, tedy 13. března, myslím předtím, než se dokončilo obsazení Slovenska, odjel do Berlína za Hitlerem, který se ho snažil donutit, ale nedalo mu to příliš práce, aby podepsalo připravené prohlášení o nezávislosti Slovenska na republice. Takže to se stalo 13. března. Zároveň mu sdělil Hitler Tisovi, že v opačném případě bude Slovensko rozděleno mezi Polsko a Maďarsko, což by znamenalo jeho faktický zánik. Přítomný Joachim von Ribbentrop Tisa informoval o blížící se maďarské armádě ke slovenským hranicím, ale i přesto se Tiso prohlášení o nezávislosti a samostatném slovenském státu zdráhal podepsat a podařilo se mu poradit se na dálku se slovenským parlamentem, který hned na druhý den, tedy 14. března 1939, přednostně zasedal a jednohlasně se unesl celý slovenský parlament se 14. března 1939
jednoznáhlasně usnesl na vyhlášení Slovenska, nezávislosti Slovenska na Československu a fakticky tak ratifikoval vznik slovenského štátu. Ještě téhož dne byl ve Slovenském rozhlase přečten manifest nezávislosti a vznik první Slovenské republiky. Tomuto aktu předcházela v německém nacisty zmanipulovaném tisku celá řada lživých článků o násilných útocích proti Němcům a Slovákům v republice. I hned po skončení schůzky Hitlera s Tisem svolal Hitler štáb a stanovil obsazení Československa, či spíše jeho malého zbytku, na den 15. březen v 6 hodin ráno. Z dovolené byl odvolán i Hermann Göring pro případ obrany naší země, kdy byly již na německých letištích připraveny bombardéry na plošné bombardování velkých měst, především Prahy, která měla být v případě naší obrany srovnána se zemí. Josef Tiso se na Slovensko vrátil 14. března a okamžitě byl vyhlášen samostatný slovenský stát. Naše vojska, tedy česká vojska, se musela začít stahovat. Zatím však ale zůstala na podkarpatské Rusy, kde musela potlačovat pokus takzvané podkarpatské síče o puč. Jenomže téhož dne, kdy byl vyhlášen slovenský stát, tedy 14. března 1939, vtrhla na podkarpatskou Rus maďarská vojska, která ji celou postupně obsadila, i když se naše jednotky bránily. Až dne 18. března byla již celá původně naše podkarpatská Rus Maďary obsazena, ale poslední boje z Maďarů s našimi jednotkami utichly až 21. března. Naša vojska se musela stáhnout, ale přesto s Maďary tvrdě bojovali, nežli uposlechli příkazu ke stažení. Zároveň naši vládní představitelé 14. března propustili z vězení všechny čelní představitelé fašistického hnutí Vlajka, kteří tam seděli. Ve 13 hodin pak na Pražský hrad přišla zpráva, že Hitler souhlasí s návrhem prezidenta Háchy o schůzku v Berlíně. A to právě se stalo toho 14. března a jen zopakuji, že v té době již probíhalo obsazování Ostravska německými vojsky, aby se předešlo eventuálnímu obsazení této průmyslové a velmi důležité oblasti pro nadcházející válku Poláky, kteří tam též stahovali vojska, když již předtím obsadili naše území. Jednalo se o záolží. O schůzce Háchy s Hitlerem jsem již hovořil, tak teď se zmíním o tom, co se dělo doma, v Praze. Ve 3 hodiny 15 minut v noci bylo zahájeno zasedání vlády a již ve 3 hodiny 55 minut, tedy za půl hodiny, vláda vydala všem armádním sborům rozkaz se zákazem kladení jakéhokoliv odporu německým vojskům. Již v půl páté ráno 15. března 1939 začal Pražský rozhlas opakovaně vysílat zprávu o chystaném vstupu německých vojsk na naše území. Generál Jan Syrový vydal pokyn ke kapitulaci, ale ještě předtím přikázal úřadující náčelník generálního štábu generál Fiala z vlastní iniciativy zničit všechny tajné spisy. Obdobně se zachovalo, a to bez rozkazu z velení armády, i mnoho velitelů různých útvarů. Německá vojska tak začala obsazovat zemi bez odporu. Jen tu a tam se jakýsi náznak odporu objevil, ale velice zřídka a byly rychle rozkazy našeho velení zmařen. Ráno 15. března bylo sychravo a hustě padal mokrý, těžký sníh. Obsazení zbytku Československa pod názvem operace Březnový vír velel generál Walter von Brauchitsch. K překročení naší západní hranice došlo oficiálně přesně v 6 hodin ráno. My ale už víme, že se s obsazováním začalo již den předtím. Jednotlivým okupačním svazům německé armády, hlavním velitelem byl Walter von Brauchitsch,
a jednotlivým velel generál Johannes Blaskovic, byla to třetí skupina armád, dále pak devátý sbor generála Gustava Antona von Wittersheim, 13. sbor generála Maximiliana von Weichs a 4. sbor generála Viktora von Svedler. Moravu obsazovali jednotky 5. skupiny armád generála Lista, kterou tvořil 17. sbor generála Wernera Tínice, 18. sbor generála Eugena Bayera a 8. sbor generála Ernsta Busche. Celkem se na nás vrhlo 22 divizí nacistických hord o síle 350 tisíc mužů. Hned 15. března 1939 pronikla nad naše Göringovy Luftwaffe, ale ve větší míře německá letadla přilétala a přistávala až další dny poté, co se zlepšilo počas. Hned za čelnými útvary Wehrmachtu do země vtrhla celá řada bezpečnostních složek nacistické třetí říše, a to jak gestapo, tedy tajná státní policie, tak Sicherheitsdienstu, což byla zpravodajská služba jak SS, tak i NSDAP, a Sicherheitsdienst neslo označení SD. Oddílům gestapa velel doktor Werner Best, oddílům SD Heinz Jost. Oddíly obou jmenovaných velitelů se sformovaly již 13. března a dorazili i hned společně s vojáky a jakmile se dostali do určených měst, začali svou práci. Z pražského velitelství okamžitě pro sebe velitelé zabrali pražské doby bez ohledu na majitele či nájemníky, ty museli vypadnout. A z pražského velení hned na zítří vyrazili oddíly do Českých Budějovic, Pardubic, Plzně a Kolína. Z brněnského velitelství, kde nacisti postupovali obdobně při zabírání domů, vyrazili oddíly špiclů do Ostravy, Zlína a Olomouce. Celou akci měly tyto složky dlouhou dobu přesně připravenou, znali cesty i adresy, zabavovali především policejní dokumenty, které téměř na rozdíl od vojenských vůbec nebyly zničeny, a tak nacistům padly do ruky seznamy jejich úhlavních nepřátel bez jakýchkoliv problémů. Zároveň začalo i hned zatýkání německých utečenců před nacismem, aspoň těch, kteří před nimi od nás nestačili utéct dále na západ. Byla zahájena operace s názvem Aktion Gitter a začalo zatýkání sociálních demokratů, komunistů, ale i sokolů a dalších členů národnostních spolků, například baráčníků. Již po 7. hodině raní byla obsazena mělnická vysílačka rozhlasu, odkud se i hned ozvalo německé vysílání. V 8 hodin 35 minut 15. března, 16. března, Wehrmacht dorazil do Vysočan. V 9 hodin byla obsazena letiště ve Kbelích a Letňanech. Po 9. hodině dopolední se zvláštní komando Abwehru, což byla vojenská rozvědka a kontrarozvědka vedená admirálem Canarisem, a byla založena již roku 1920, tak toto komando obsadilo budovu hlavního štábu v Dejvicích ve snaze získat dokumenty, ale ty již v tu dobu dohořívaly. Jak jsem řekl, vojáci všechny své dokumenty zničili a výjimkou zůstali někteří velitelé, kteří je ponechali. Na rozdíl od policie a jejich velitelů, kteří veškeré dokumenty ponechali nepříteli na pospas. Po 9. hodině byl též zablokován přístup k Pražskému hradu a hrad byl úplně obsazen v 11 hodin dopoledne, mluvím o teď, svátím se do 15. března. V 10.30 byla obsazena kasárna v Čáslavi, ve 12 hodin bylo obsazeno Uherské hradiště a mezi 12. a 13. hodinou obsazovaly německé jednotky jedno naše letiště za druhým. Posledním, které bylo obsazeno, bylo Přerovské letiště, a to ve 13 hodin 15. března.
Praze se okamžitě snažili uchopit moc pražští fašisté. Radola Gajda v generálské uniformě sice sestavil s dalšími zrádci v parlamentu takzvaný Český národní výbor Svatováclavský, ale jeho pokusům převzít moc zabránili samotní představitelé německé okupační správy. Týžden, tedy hned 15. března, čeští fašisté pod Gajdovým vedením, vlajkaři, začali vytloukat a rabovat židovské obchody, obsazovali a vykrádali sekretariáty různých organizací a šli především po hotovosti. A hned odpoledne se v Praze objevily plakáty napsané strašlivou češtinou, které oznamovaly, že stát převzal Wehrmacht. Prezident Hácha téhož dne, a to stále hovořím o 15. březnu, odjel v 11 hodin z Berlína, ale nevěděl, že Hitlerův vlak byl už v té době v České Lípě, která byla okupovaná již od Mnichova. Praha, a to ještě nebylo poledne, již byla celá dokonale obsazená. Na Hradčanech Němci rozmístili těžká děla a namířili je na město. Před všechny úřady a veřejné budovy postavili hlídky s puškami a kulomety, mnohde byly dokonce připraveny minomety. Ale ani to nezabránilo čestným Čechům, aby se nesrocovali a nehrozili Němcům pěstmi. Naprosto stejná situace panovala všude po zemi. Města i vesnice, kudy Němci projížděli, byla plná plačících či nenávistí k okupantům lidí, kteří svůj odpor dávali najevo. Veškeré informační cedule, ty směrníky na silnicích, byly odstraněny lidmi z vesnic a menších měst. Ve velkých městech tam ty cedule zůstaly, ty ukazatele směru a cesty. Němci tehdy ještě nedělali nic. Zatím. Jinak okupaci viděla německá menšina, která byla největší v Praze, Jihlavě, Brně a Olomouci. Tito Němci jásali a zdravili projíždějící vojska zdviženou Prazy pravicí při nacistickém pozdravu Heil Hitler, tedy sláva Hitlerovi. Ve 14 hodin 15. března 1939 se sešlo asi 500 pravověrných Pražanů na Václavském náměstí, aby proti Němcům protestovali, ale byli tvrdě a nelítostně rozehrány českou, a to pouze českou policií. Totéž se opakovalo v 14:30 odpoledne na Národní třídě, kde ale, již kromě naší české policie, zasahovaly také jednotky SS. Lidé byli opět rozehnáni. Odpoledne, kdy se počasí zlepšilo, začaly přistávat první zásobovací letouny na různých letištích, byly to bombardéry Dornier, ale na letištích. Bombardéry Dornier se ale o Vegberích objevily až o den později, tedy 16. března. Byly zaznamenány i ojedinělé případy sabotáží proti Němcům, například probodání pneumatik stojících u nákladních vojenských aut, ale to byly jenom střípky, protože nad protektorátem bylo okamžitě vyhlášeno stané právo, což znamenalo, že všechny činy odporu proti obsazení Německa Wehrmachtem byly trestány okamžitou smrtí. V první den okupace bylo zaznamenáno velké množství sebevražd, ale policie je ani nevyšetřovala. Hned 15. března v 15 hodin byl nařízen zákaz nočního vycházení od 9 hodin večer do 6 hodin do rána pod trestem smrti. Každý, kdo by byl v tuto dobu přichycen na ulici, by byl na místě zastřelen. Ano, Hitler vyjel z České Lípy, strávil tam příjemný oběd a posezení s německými henleinovci v 17 hodin. Ale to už nejel. Nejel vlakem, ale jel svým luxusním Mercedesem, který doprovázeli obrněné vozy s pozuby ozbrojenými SSáky. A v čele kolony jel Karl Hermann Frank.
Hitler dorazil na Pražský hrad v 19.15, ve čtvrt na 8, a tam již naši hradní stráž vystřídali SSáci. Zvláštní vlak s Háchou přijel do Prahy až v 7:30 večer, a to úmyslným zdržením. Nechtěl, aby se tam viděl s Hitlerem. Z nádraží zajel Hácha na Pražský hrad, kde zasedala vláda. Na rozdíl od Hitlera, který spupně kráčel hlavním vchodem, Hácha vešel bočním vchodem, který byl dříve určen pro služebnictvo. Na jednání vlády podala Beranova vláda demisi, ale Hácha ji nepřijal. Adolf Hitler, ač abstinent a vegetarián, na Pražském hradě symbolicky pojedl pražskou šunku a zapil ji plzeňským pivem. Tak skončil den 15. březen 1939. Ve čtvrtek 16. března na Pražském radě vydal Hitler výnos o zřízení protektorátu Čechy a Morava. Znamenalo to, že čeští Němci se tímto dnem stali občany Německa a Češi se stali občany protektorátu, tedy nikoliv již republiky, a ocitli se v roli podlidí. Naše vláda byla v nezměněném složení přejmenována na protektorátní a okamžitě byla zbavena odpovědnosti za obranu, mezinárodní záležitosti a komunikační a celní služby. Byl ustanoven protektor, který zajišťoval, aby protektorátní zákony odpovídaly těm německým, a pokud byly jiné, měl právo veta při jejich uplatňování. Pravomoci říšského protektora zaručovaly, že veškerá nařízení českých představitelů, tedy vlády protektorátní, budou podřízena libovůli nacistů v Berlíně. Ve zřízeném protektorátu žilo po odtržení Sudet po Mnichovu a odečtu německého obyvatelstva 7,4 milionů českých lidí a moravských lidí. Prvním říšským protektorem byl SS Obergruppenführer Konstantin von Neurath, který byl do funkce neomezeného vládce protektorátu ustanoven hned 18. března 1939 a oficiálně byl Hitlerem odvolán až dne 24. srpna 1943, ale fakticky přestal tuto funkci vykonávat a také v Praze již potom nebyl, dne 27. září už roku 1941. Bylo to proto, že se Neurath zdál Hitlerovi příliš slabý vůči českému národu a tak téměř dva roky fakticky vládl v protektorátu státní tajemník Karl Hermann Frank. Dne 27. září 1941 byl říšským protektorem, uvádělo se však zastupujícím říšským protektorem jmenován SSS Obergruppenführer Reinhard Heydrich, který 27. května 1942 podlehl atentátu našich parašutistů z Anglie. Dalším zastupujícím říšským protektorem byl dne 28. května 1942 jmenován SS Obergruppenführer Kurt Dalegé, který ve funkci vydržel do 20. srpna 1943 a téhož dne byl jmenován další, a byl to Wilhelm Frick, který se ujal funkce 20. srpna 1943 a z funkce byl vystrnaděn snad až 8. května 1945, protože historikové přesné datum jeho ukončení funkčnosti neznají. Snad největším zloduchem výjima ovšem Heydricha, který byl nesmírně krutým člověkem a snad ani člověkem nebyl, vždyť právě z jeho popudu, Heydrichova popudu, byla svolána známá konference ve Wannsee, kde on navrhl konečné řešení nejen pro Židy, ale i pro další podlidi, tedy pro Slovany. Například, kde nás chtěl vyhladit nebo odstěhovat na Sibiř až do Bělorusko. Proto byl jako cíl parašutistů vybrán právě on. Však byl německý státní ministr
Karl Hermann Frank, který byl dokonce jmenován oficiálně až 20. srpna 1943 a v této funkce byl opět až do květnových dnů, pravděpodobně do 8. května. A byl tento další katan českého obyvatelstva, však měl i další funkci, a to po celou dobu okupace, tedy Karl Hermann Frank. A byla to funkce vyšší šéf SS a policie pro Čechy a Moravu. On i Karl Hermann Frank byl Obergruppenführerem SS a do této 28. dubna 1939 až do konce dubna 1945, kdy již viděl, že nacisté končí, a tak se funkce vzdál. A hodnosti samozřejmě. Zase se neví přesně, kdy to bylo. Neví se ani, kdy nastoupil do této funkce další SSák Richard Hildebrand. Mělo to být někdy v dubnu 1945. Za to se ví přesně, kdy byla tato funkce zrušena našimi povstalci. A bylo to 8. května 1945. Karl Hermann Frank byl po válce naší justicí souzen a po právu jako jeden z nejhorších katanů českého národa byl veřejně oběšen. A známá jsou jeho slova, že přijde den, kdy si Němci českými lebkami znovu vydláždí Václavák. Začátek této věty německy zní Es kommt der Tag. A právě tato slova, znamená to přijde den, a právě tato slova Es kommt der Tag použil někdejší premiér Topolánek. Stejně jako další nacistický termín, a to byla noc dlouhých nožů, který se používá při pojmenovávání nacistického puče proti velení SA, kdy se spousta čelných SS-manů vyvraždilo. A i tento nacistický výrok použil expremiér Topolánek. A neslyšel jsem nikdy ani jediné slovo, které, že by toho člověka někdo obvinil z propagace nacismu. Inu, když dva dělají totéž, není to totéž, že? Podívejme se ještě na seznam představitelů německé okupační vojenské správy. Vrchní velitel zbraní SS byl SS Brigadenführer Karl von Treuenfeld. Ten byl ve funkci od 1. prosince 1941 do 12. září 1942. Počátkem okupace tato funkce nebyla a neexistovala. Dalším byl Karl von Picklerberg-Burghaus a to bylo od 12. září 1942 do 10. dubna 1943 a téhož dne byl vystřídán Alfredem Karašem, který ve funkci vydržel do 31. července 1943, tedy opět velmi krátce, asi se neusvědčil. Po něm nastoupil Georg Kepler téhož dne a ten vydržel ve funkci do 20. března 1944, kdy ho opět vystřídal již nám známý Karl von Picklerberg-Burghaus. A ten ve své funkci tedy skončil až 8. května 1945. To bylo o německá okupační vojenská správa, tedy SS-áků. Ve vedení německého Wehrmachtu se vrchních velitelů vysílalo též dost. Nejprve Erich Friderici od 1. dubna 39 do 30. října 41, pak známý Rudolf Tusen, ten od 1. listopadu 41 do 31. srpna 43 a pak znovu od 26. července 44 až do 8. května 45, kdy se vzdal jako velitel Wehrmachtu našim povstalcům v pražském národním výboru, ale nevzdali se mu velitelé SS, kteří pokračovali v bojích dál a v podstatě asi až do 17. května. Domnívám se, že bychom si v den, kdy vzpomínáme na okupaci Československa, měli všimnout i naší vlády po Mníchovu a po okupaci. Když abdikoval prezident Edvard Beneš a odešel do exilu i s mnoha ministry jeho vlády, nastala nutnost zvolit prezidenta okleštěného zbytku republiky. Byl osloven Emil Hácha, který byl v letech 1925 až 1938 předsedou nejvyššího správního soudu. Hácha se zpočátku bránil tuto funkci vykonávat,
ale v rámci objektivity je nutno říci, že mu bylo řečeno, že jenom on, jako uznávaný a respektovaný právník, může v této době a v této funkci pro národ mnoho udělat. Myšleno tím bylo ulehčit národu osud v tak těžké době, o které se vědělo, že přijde. Sám Hácha prohlásil po svém zvolení v listopadu 1938, že ví, že bude označován za zrádce, že ví, že bude souzen, pokud Němci prohrají válku, ale ve snaze mírnit, co půjde, se této oběti, jak prohlásil ve jménu národa, musí ujmout. Pravdou je, že se sice zpočátku snažil zmírňovat apokalypsu českého národa, ale téměř v ničem neuspěl. Emil Hácha byl prezidentem Československa do 15. března 1939, kdy byl Němci jmenován protektorátním státním prezidentem, ale to už neměl prakticky žádnou moc. Stal se jenom pouhou figurkou, kterou si Němci tahali po šachovnici, jak chtěli. Po nástupu Heydricha a hlavně po zatčení protektorátního premiéra Aloise Eliáše, který pracoval pro odboj, skutečně pro odboj, se Hácha dostal pod enormní nacistický tlak. Osudovým zlomem se pro něho pak stal atentát na Heydricha, který Hácha v rozase tvrdě odsoudil, jako i celou exilovou Benešovu vládu. Český lid začal terorizovat Karl Hermann Frank, původně ze Sudet, tedy dřívější československý občan a ministr školství a osvěty, Emanuel Moravec, zrádce národa, což Háchu odstavilo do zcela bezvýznamné role. Podlomilo to nejen jeho tělesné, ale i duševní zdraví starého člověka. A proto dělal a říkal všechno, co nacisté chtěli. Stal se nenáviděnou osobností. Například v době, kdy nacisté vypalovali Lidice a Ležáky, tak přesně v té době, co tam stříleli u Horákova statku ty muže a chlapce, tak on přijímal od Hitlera dar. Luxusní Mercedes. A Hácha mu za něj poníženě děkoval. A v Lidicích hořela vesnice, umírali lidé. Po konci války byl Hácha 13. května 1945 například Václava Noska zatčen na Lánském zámku a dopraven do vězeňské nemocnice na Pankráci, kde měl čekat, až bude souzen, ale dne 27. června 1945 zemřel. Vsal s tím vítr z plachet mstitelům, kteří pro něho jako pro vlastizrádce chystali proces s předem známým rozsudkem, a to smrtí. Předsedou vlády byl Rudolf Beran, bylým již před okupací od 1. prosince 1938. Pak byl jmenován protektorátním premiérem 15. března 1939, ale 27. dubna 1939 odstoupil. Byl členem odboje politické ústředí, proto odstoupil. A v květnu 1941 byl Rudolf Beran gestapem zatčen a v roce 1942 odsouzen pro velezradu. Hlavním svědkem proti němu byl Karl Hermann Frank. Byl odsouzen k 10 letům koncentráku, propadnutí majetku a pokutě 1 000 000 protektorátních korun. Ironií osudu je, že předtím byl českým národem odsouzen, samozřejmě jen mysli lidí, jako podlézač Němcům. V prosinci 1943 mu však byl bez udání důvodu trest přerušen a byl propuštěn do domácího vězení. Tento trávil v Pracejovicích, kde byl 6. května 1945 osvobozen nebo zajat spíše Američany. Pro činnost pro německé vládě byl Beran 14. května zatčen československými orgány, do dubna 1947 byl ve vyšetřovací vazbě a pak byl za kolaboraci s nacismem odsouzen ke 20 letům vězení. Bylo s ním však tak krutě zacházeno, že v Leopoldově na následky bití 28. února 1954 ve věku 66 let zemřel. Ono se totiž vůbec údajně neprokázala jeho odbojová činnost.
Dalším premiérem byl Alois Eliáš. Od 27. dubna 1939 do 27. září 1941. Ten byl nacisty 19. června 1942 popraven a protektorátní vláda bez generála Aloise Eliáše plnila svou funkci do 19. ledna 1942. Alois Eliáš byl popraven pro svou protinacistickou činnost. Svůj život skončil na střelnici v Kobylisích před popravčí četou. Byl jako vůbec jediný premiér okupovaného státu Německa, Německem popraven. Za komunistické éry byl Alois Eliáš za svou činnost pro nacisty ve vládě označován za kolaboranta. Současná politická vrchnost ho naopak považuje za vlastence. Pravda je nyní však na historicích. Ale muselo to by to být pravda naprosto objektivní, což nebylo dříve, ale není tomu ani tak dnes. Lže se nám neustále podle toho, jaká pravda načalstvu vyhovuje. Aloise Eliáše vystřídal ve funkci protektorátního premiéra Jaroslav Krejčí. Byl ve funkci od 19. ledna 1942 do 19. ledna 1945. Nejprve byl ministrem spravedlnosti ve vládě Rudolfa Berana i ve vládě Aloise Eliáše. Kromě toho přechodně působil jako minister zemědělství, to bylo v roce 1940, a jako místopředseda vlády. Zároveň krátce působil jako předseda ústavního soudu. Jako premiér zastával i funkci ministra spravedlnosti. Jako uznání nacistických okupantů byl vyznamenán protektorátním vyznamenáním svatováclavskou orlicí prvního stupně se zlatým věncem. Byl přítelem prezidenta Háchy, který jej ve své závěti navrhl jako svého prezidentského nástupce. Po konci války byl 31. července 1946 za kolaboraci odsouzen k 25 letům vězení a prokurátor mu tehdy navrhoval trest smrti. Do konce života pak byl vězněn v Leopoldově, kde 18. května 1956 ve věku 63 let zemřel. Od 19. ledna 1945 byl předsedou protektorátní vlády Richard Bienert, a to až do 5. května 1945. Současně byl i ministrem vnitra. I on byl oceněn stejným vyznamenáním, tedy svatováclavskou orlicí prvního stupně se zlatým věncem, a byl členem delegace, kterou vyslal Karl Hermann Frank koncem dubna 1945 na západ s nabídkou separátního míru. Po vypuknutí pražského povstání chtěl Bienert učinit v rozhlase prohlášení, kde by se označil jako vlastenec a jako ujal se vlády, ale nebylo mu to v tom rozhlase umožněno. Nakonec stanul před soudem a ten jej 30. července 1946 po tříměsíčním jednání odsoudil za kolaboraci na 3 roky do vězení, protože tam byl jenom krátkou dobu. Dne 12. května 1947 byl však těžce nemocný, podmíněně propuštěn a dožil v ústraní. Zemřel 3. února 1949 ve věku 67 let. Tak se podívejme, kdo tam v těch protektorátních vládách ještě byl. V Beranově druhé vládě byli ministr vnitra Otakar Fischer, financí Josef Kalfus, školství a osvěty Jan Kapras, spravedlnosti Jaroslav Krejčí, průmyslu a obchodu Vlastimil Šádek, dopravy Alois Eliáš, zemědělství Ladislav Feyerabend, zdravotnictví a sociální Vladislav Klumpar a ministr bez portfeje Jiří Havelka. V podstatě tito lidé s malými změnami, například tam pan Havelka byl vystřídán v další vládě Jindřichem Kamenickým, byly tam veřejný prace Dominik Čipera, byl tam jakýsi Mikuláš z Dubna Litic a tak dále, jinak si střídali ty své posty, jako se to děje tady u nás dnes. A potom byla poslední, byla protektorátní vláda premiéra Jaroslava Krejčího, ten byl zároveň předsedou vlády ministrem spravedlnosti a vnitro ovládl jmenovaný Richard Bienert, finance opět jmenovaný Kalfus, hospodářství a práci Walter Berč, školství a národní osvětu Emanuel Moravec, který byl souzen a popraven za kolaboraci, on to byl hajzl,
zemědělství a lesnictví Adolf Hrubý a ministrem dopravy a techniky byl Jindřich Kamenický. A poslední vláda byla ta Bínerta a v podstatě tam byly ti samé osobnosti a ta samá jména, která jsem jmenoval již předtím. Vážení posluchači, tak tím jsme se dostali až do konce války, do května 45. A já se domnívám, že poměrně informací bylo potřeba si osvěžit paměť, protože to, jak se k tomuto datu staví současný establishment a současná média, tak je do nebe volající svinstvo. Protože, jak jsem řekl, bylo to jedno z nejtěžších období historie českých, moravských a slovenských obyvatel té naší zemičky. Nemluvím o Slovácích, protože ty se odtrhli. Takže, vážení posluchači, protože máme 20. hodinu, tak já si dám 15 minut přestávku, abych si trochu odpočal. A ve 20.15 budete moci, a byl bych velice rád, kdybyste se ozývali na toto téma a volali nebo psali SMSky na telefon 731 720 756, známé číslo do studia Beta. Protože jsme se o tomto datu 15. březnu 39 několikrát bavili v jiných pořadech, tak se domnívám, že bychom si o tom v té druhé části mohli popovídat. Teď se s vámi tedy na 4 hodinky rozloučím. Ve 20.15 se budu těšit opět naslyšenou. Tak máme po přestávce, vážení posluchači, a je tady čas na vaše připomínky, dotazy, a nemusí se týkat úplně přesně tématu. Můžete volat, telefon je zapnutý, s číslem 731 720 756. Vrátil bych se ještě na začátek ke včerejšku pořadu s Tomiem Okamurou, protože těch telefonátů a SMSek bylo tolik, že se to za tu krátkou dobu nedalo všechno vzít. Ale tady byl jeden, já bych ho chtěl přečíst jednu SMSku, kterou jsem včera nečetl, ale to není ono, protože ne, nemůžu to najít. Psala mi tam naše posluchačka, mladá posluchačka Veronika o těch dětech, protože ona studuje dálkově na vysoké škole a říká, psala tam v té SMS-se, proč ty studenti dělají to, co dělají, protože tam se bojí před zkouškami a tak dále. Takže je to v podstatě jasný. Oni se totiž chtějí ty děti vyštudovat. Tak teďka, já to tady nemůžu najít. Napsal mi dneska k tomuhle tomu pořadu Jenda z Opavy. Vladimíre, dík za tvůj pořad, máš tím moc práce, ale jak tě již znám, ty se na to neohlížíš a nelutuješ na to času. Moc si tě za to vážím, musíš vydržet. Já to vydržím, Jendo. Děkuji ho za uznání, já to vydržím. A jinak, vážení posluchači, můžete volat, psát SMSky, protože si myslím, že to je téma, o kterém bychom si měli povídat tady mezi námi, protože jsou v podstatě to, tak už někdo volá, protože jsou to v podstatě záležitosti, které jsou opravdu velice zapomínané, úmyslně zapomínané, protože dneska se přece nesmí tyto záležitosti uvádět. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady Franta Kabrná. Zdravím, Franta. Já vám můžu říct, že před váma fakt smekám. Tohle byl perfektní pořad. A člověk se až zaráží tím, kolik podobnosti to má dneska. Ano, ano.
Máte pravdu, Franto. Fakt, tohle byl perfektní pořad a moc vám za něj děkuju. Já děkuju vám, že se vám to líbilo. Já jsem si právě rozhodoval, jestli mám pozvat nějakého hosta, ale pak jsem si řekl, protože včera jsem byl domluvený s Tomiem Okamurou, kdybych věděl, že přijede až tak pozdě, tak bych ho tam zařadil. Nicméně jsem se rozhodl, že ho dám až dneska. Hlavně proto, že se dneska říká lži. Dneska se říká o tom, že dokonce vyprovokoval druhou světovou válku tehdejší Sovětský svaz, že Němci byli k tomu dolepšeni. Takové nesmysly, přesně tak. A já jsem chtěl tímhle pořadem jenom připomenout nejtragičtější období našich dějin i to, jak to vlastně v té dny vypadalo. Takže proto jsem se do toho pustil. A samozřejmě, nejenom pro vás, Franto, ale i pro všechny, podobný pořad chystám i na výročí pražského povstání, protože to je další tabuizované téma. No určitě jste s tím měl hodně, hodně práce. No musel jsem to najít. Právě. A je obrovský honorář, že jo? Ano. Ten honorář jste vy, naši posluchači. No, já nechám slovo dalším posluchačům, já se k tomu ještě možná v pondělí vrátím. Dobře, dobře, děkuji krásně. Taky. Nashledanou. Nashledanou. Víte, ono to se to jedná. Jedná se o to, že to jsou úmyslné zatajování určitých skutečností faktů. Bavil jsem se s jednou kantorkou, já už jsem to říkal v krátkosti včera v tom pořadu o těch demonstracích, v tom pořadu, co jsme měli se Soňou. A ona v těch osnovách se na ty věci zásadně zapomíná úmyslně. Je to proto, aby ty děti neměly pocit sounáležitosti s vlastní zemí, s vlastí, s tím národem. Řeknu vám příklad. Já jsem se bavil s člověkem a zase jsou to výjimky, jsou různí lidé. Neházím to do jednoho pytle, prosím pěkně. A tam říkali ti lidé, že jsou dlouhá léta v zahraničí a v podstatě jsou vykořeněni. Protože oni, když žijí 30-40 let mimo naši vlast, tak sice k ní mají nějaký vztah, ale jsou spjatí se životem v té nové vlasti, ale nejsou tam rodáci. Takže oni v podstatě, ti lidé, říkám někteří, protože známe spoustu našich posluchačů, kteří jsou vlastenci, i když žijí mimo republiku, ale jsou i takoví lidé, kteří jsou vykořeněni a v podstatě nemají vlast. A pro takto by chtěli oni udělat z našich dětí a našich mladých ty světoobčany, euroobčany, kteří budou mít vztah k ničemu, k penězům, všechno možné. Takže je to tak. Já tady pořád hledám tu SMSku ze včerejška, nemůžu ji najít, protože to bylo moc hezká SMS-ka od paní Veroniky a já ji tady najdu, tak se na ní nebudeme brát ohled. Já nevím, jestli nemáte, vážní posluchači, opravdu k tomuto tématu co říci, tak já tady nebudu pronášet monology, protože všechno, co jsem k tomuto tématu chtěl říct nebo měl říct, tak už jsem řekl. Takže bychom to mohli otočit na něco jiného. Můžete se ptát na cokoliv. Využijte toho času, který dneska máme. Je to určený, tato druhá hodina je určená pro vás. Tak si to, tak to využijte. Protože pokud byste nevolali, nedávali žádné podněty, tak to nemá cenu, abych tady mluvil monology, tak bychom to ukončili a já bych dal prostor pořadům dalších studií, které mají připravené ty pořady. To je
vcelku jasné. Tak samozřejmě, já vás zdravím, Pepo ze severu. Děkuji, já si to nechám ujít. jako i v Franta Kaprna. A já vám chci jenom sdělit, že ode dneška přes Facebook, když si najdu na Svobodné rádio, tak zobrazí se mi vaše stránky se mi zobrazí, ale když chci jet na vaše stránky oficiální, tak nelze. Přes Facebook. Moje bloket. Přes Facebook. Bloket nějaký, no, přes Facebook. Ode dneška. Takže blokujou nás pořád víc. Je to silnější a silnější, ano. Ale člověk má různé varianty a mě to taková mrzí, že dneska ty děti třeba na tom, nebo včera na tom náměstí, jo, to jsou přesně ty havlovský takový ty. Já nechápu, jak to může jít do škol. Pepo, ve škole se mají prostě věci, které souvisely s naší historií, jako s Československem. Mají se učit třeba o tom rozpadu toho Československa. Jo. Tam musí být tolik informací pro ty děti, ale to nikdo neřeší. Jo. Tady prostě se řeší komunismus. A dneska rasismus a multikulturismus. Ano, přesně. Takže tak. A navíc, ale zase jsem právě tady hledal, marně jsem hledal tu zprávu od té Veroniky, protože jsem si lupák nevyndal a z toho množství těch SMS-ek to nemůžu hned tak najít. Ono to tam je také tak, že jsou kantoři, ona mi to tam popisovala, který říkají těm dětem tu pravdu, jak to má být. A zároveň jim říkala, podle paní Veroniky, ta učitelka, že ve škole se nemá o politice bavit. A právě proto jim nechávali ty šéfové té školy podepisovat petice, a aby to nevypadalo jako že tam dělají politickou dětem, ano, politickou činnost, tak to zakamuflujou jako zájmovou. A je to v podstatě překračování zákona, protože stále tady platí zákon, že školství má být apolitické. A jsme u toho, stejně jako u... Vemte si jenom, já jsem dostal knížku od předsedy dělnické strany Tomáše Vandase a tam jenom za to popisuje případ, kdy jeden mladý člověk a mladá dáma, kluk a holka, nesli na nějaké demonstraci dělnické strany, to byla už dělnická strana sociální spravedlnosti, a nesli tam logo zakázané dělnické strany, kterou v té době zakázal ústavní soud. Oni se odvolali, ale v době toho probíhajícího odvolání nesli ty prapory a byli přes rok ve vězení. Chápete to? No, jenom to za to byli ti dva mladí lidé přes rok ve vězení. A to, kde to jsme? No to jsme přesně v té době, o které jsem dneska hovořil. Ano, ano. Přesně proto vám chci poděkovat, vážený kapele. Vážený pane kapele. Protože tam v tom pořadu to úplně zaznělo tak silně. Jo, ten kdo člověk, který to cítí, tak tam to zaznělo tak silně, že tohle to, co říkáte teď, tak to je jen taková suvka, jo, ale tam to zaznělo, kdo má srdce, tam to zaznělo ohromnou sílou. Právě proto jsem o tom hovořil, protože teďka se děje přesně to, co se dělo za okupace, za nacismu. Jo, ten přesně zablokovaný Facebook. Vemte si jenom, Soňa napsala na Facebook pod fotku nebo pod video, jak do nějaké mešity vběhlo divoký prase, což je pro ně znesvěcení. A ona tam napsala pod tu fotku komentář, takovou reminiscenci na
na Černý barony, na ten film od podle Švandalíkovy knihy a napsala tam text. Plány islamistů zhatí, pěkní vepři štětinatí. Jo, jako ty divoký štětináčití, ty vepři. A oni za to, oni za to zablokovali, rozumíte? Za vtipní zablokovali jenom proto, strašný, že tam napsala proti islámu. Mě zablokovali jenom proto. Jenom, že lajknu. Mě zablokují jenom, že třeba něco kliknu. No. Já kliknu na Putina, jo. Mně se líbí Putin a okamžitě mě blokujou. No, tak to je opravdu placený. Tady to je evidentně, že to posílilo, tahle ta cenzura v tom novém roce, když jsme na začátku, ve březnu, to jsou 3 měsíce od nového roku a teď po těch 3 měsících je vidět, jakým směrem. Tak a podívejte se, jak vás teďka vyrušili. No, jo? Slyšel jsem to. No? Ano. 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 Ano, já tež. Co já to... to tady mám pořád. Jo, takže to je přesně ono. Ale já se tady já mluvím to, co mám, co, jak mi pusa narostla. A prostě člověk, to je ta demokracie, žijeme kurňa v té demokracii. Ale tady, oni to jenom tvrdějí, nežijeme v demokracii. No, ale já se vždycky ptám těch lidí, právě proto, oni mají vždycky, jak říkáte vy, pane Kapale, plnou takových otázek, odpovědí a tohle, připomínek. A já se vždycky jenom jednoduše zeptám, jednoduchá otázka. Tak mi prosím tě řekni, co je demokracie? Oni to ani nevědí. No přesně nikdo tak. Nevědějí. Oni si hlavně... Oni nevědí, co nevědí. Je... No, oni jsou nepřečetli nikdy. Oni si pletou demokracii s ovcánou. Pepo, díky za zavolání, mějte se moc hezky a takových posluchačů, jako jste vy, tak takových víc. Dobrou noc. A já věřím tomu, že nejsem sám, je mnoho, hlavně ti kamionáky pozdravuju. Jo, jestli nás poslouchají, tak zdravíme kamionáky. Dobrou noc. Tak to byl Pepa ze severu. Tady jsem teď dostal od Franty Kabrny, že čtu na aktuálně.cz, že Hamáček se Zimolou získali podporu pro jednání s Babišem a chtějí 5 křesel ve vládě. Franta Kabrna to píše. A jsme teda, vážení přátelé, u toho. Podívejte se, vrátím se teda k současnosti, k té politice, od tématu půjdu pryč. Podívejme se na ty volby parlamentní. Politologové i ti, co byli analytici, kteří byli i u nás v rádiu, tak tvrdili, že hlasy pro ANO byly hlasy protestní, které protestovali, ti voliči protestovali proti politice etablovaných zaběhlých stran, tedy ČSSD, především ODS, TOPce, KDU a tak dále. A proto hodně z nich, každý třetí volič volil ANO. A podívejte se, protože Andrej Babiš má direktivy z Evropské unie, tak se bude punktovat a udělá vládu se stejnýma ČSSD, které chtěli těmi volbami ti lidé vyšachovat. Takže ty hlasy, které dali ti voliči Babišovi, v podstatě dali 5 ministrům z ČSSD. Tak to dopracovali. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, tady Pepek z Podolí. Zdravím. Já jsem vám chtěl moc poděkovat za nejenom dnešní, ale i ostatní velice zajímavý a krásný pořad z historií. A jestli dovolíte, tak já jsem kdysi pátral ještě u pamětníků tohoto období v oboru dopravy, protože jsem dopravák bývalej. Ano. A vzpomínali na 15. březen mimo jiný také v souvislosti s tím, že se jednalo o výraznou změnu v dopravě z přechodu
silničního a vůbec veškerého provozu na komunikacích z levostraného prvorepublikového na pravostraní. Na tuto akci nám tehdy německé úřady poskytly 11 dní, kdy direktivním rozhodnutím bylo rozhodnuto, že 26. března 1939 na území protektorátu bude zaveden provoz podle německého vzoru, čili provoz pravo. V Praze to znamenalo v podstatě nejenom pro náročný, pro řidiče i chodce, protože si musíme uvědomit, že ti chodci vstupující do vozovek a na přechodu se museli naučit koukat na opačné strany, než byli dosud zvyklí. V pražské hromadné dopravě to znamenalo přestavování zastávek, úpravy na křižovatkách a dokonce i úpravy vozidel, protože v tramvajovém provozu byly v té době většinou obousměrné tramvaje, které ještě pamatujeme do roku 1974 naše generace. U těch problém nebyl. Tyto vozy pouze vyjeli a po 26. s otevřenými dveřmi na opačné straně a pouze jediný detail na těchto tramvajích se postupně upravilo a to bylo umístění střešní budky na velké číslo linky, které se postupem protektorátu předělávalo z té opačné strany na stranu opět bližší k nástupu cestujících. Jenže v té době bylo v provozu již 17 jednosměrných tramvají typu ponorka a tyto vozy musely být staženy z provozu, aby byly v dílnách přestavěny, protože ty měly dveře pouze na té opačné straně a stejný problém byl i u trolejbusů, těch bylo tedy ještě málo, těch bylo asi kolem 24 kusů a velký problém byl u autobusů, asi stovka autobusů se postupně za silného omezení provozu musela také v dílnách přestavět. Kromě toho byly zavedeny tedy veškeré dvojazyčnosti v dopravě. Personál musel procházet zkušebními testy z němčiny. Tyto testy vzpomínali pamětníci, že zpočátku nebyly moc nároční, že se tolerovalo takový, že uměl takový ty základní obraty, ale přibývající časem ty testy byly daleko složitější a mnohdy docházelo i k propouštění z práce. Ve 40. letech potom docházelo k úpravám v souvislosti se zatemněním, to byly další vynucené zásahy a pak ještě takovou glosičku, že vlastně Němci pro potřebu výroby válečné nám zapovovali veškeré barevné kovy. To znamená, z tramvají byly postupně demontovány takový ty ozdůbky mosazní, měděný, to, co bylo na té tramvají navíc. A třeba Praha měla do té doby na svých vozidlech nádherný litý mosazní znak hlavního města Prahy. Ty se museli pozbírat na vozovnách, odeslat na protektorátní úřady. A když teda pan Bienert, tehdejší jeden z náměstků elektrických podniků, se ptal, co teda jako mají na ty vozy dát, tak německé úřady řekli, no dejte si tam nálepky, jako znak, logo provozovatele. No a od té doby vlastně od Němců máme v Praze na těch tramvajích jenom nálepky, protože ty původní mosazní znaky už se nepodařilo po válce obnovit. No, nebudu moc zdržovat, jenom takový klasičky, jenom takový, že jsem chtěl doplnit takový ještě zajímavosti trochu z jiného oboru. Já vám děkuju a já k tomu mám taky ještě něco, já jsem to tam chtěl zmiňovat, ale protože se to nedalo všechno, tak jsem to jako nepodstatné vyměnil, ale musím vás říct jenom jednu věc. Už naše Benešova vláda rok uvažovala o tom, že se změní z levostranného na pravostranný provoz. Připravovali a byly připraveny změny vyhlášek a všechno tohleto, a se váhali s tím právě proto, že by to znamenalo velké zásahy do té hromadné dopravy a tak dále. No a Němci toto velice dobře věděli, že to tady je de facto předpřipravené a tak to udělali rozkazem a šmahem, aby jsme se s tím zkrátka vyrovnali. A co se týče těch drahých kovů, velice mnoho zvonů
v kostelích a zvonicích bylo rozstaveno na použití válečného průmyslu. Jeden takový zvon, velký zvon, byl třeba rozstaven v městysu, dneska je to městysné hvězdy, kde až teprve asi před 10 lety se vybrali ti občané tam mezi sebou peníze na nový zvon, stálo to asi 2,5 milionu korun, něco podala radnice, protože od té války, kdy jim ten zvon sebrali Němci, tak tam neměli na tom kostele žádný zvon. Takže nejenom ty mosazné znaky, ale i zvony kradly. Jo, jo. No, to vzpomíná i otec, který se rodil na vesnici, že i tam u nich, oni pocházeli z Kolínska, že tam taky docházelo k těm letním věcem. Jinak otec byl postižený jako ročník 24 tím, že vlastně nemohl jít na studia, ale byl nasazený v Kolínský takzvaný prchalce, což byla pozdější Tesla, kde byli teda nuceni dělat nějaké doplňky vysílačka pro německý vojenský Messerschmitt, že jo. A to měl štěstí, že nebyl ročník 21 jako můj otec, který byl nasazený v Reichu. No, to měl štěstí, otec taky říkal, že to bylo, že ti starší kamarádi že byli nucení do toho Německa. Ano, a tady ono přece jenom tady doma, že to bylo jako, že se dělali dvanáctky, dělali týden denní, týden noční, jo, ale přece jenom to bylo snesitelnější tím, že byli v tom svém domácím prostředí. Ano, přesně tak, protože můj otec mi vyprávěl, můj táta říkal, že on byl nasazený v Brémách, tam pracoval v nějakých závodech pro výrobu na lodě něco, loděnice, nebo jak se to bylo, pro lodní výtu, a byli tam často, poměrně často tam bylo bombardování a spoustu jeho kamarádů přišlo o život. Takže to byly ty ročníky předtím, no. No, bylo to hrozné období a právě proto já jsem ten pořad udělal, abychom si to připomněli, protože, jak to říkal Pepa ze severu, spousta věcí, které se dějí nyní, dnes, mě připomínají to, co se dělo za té okupace. Ano, ano. Dokonce já jsem nedávno jsem si uvědomil, a tím bych tak nějak zakončil, abych uvolnil telefonní linku pro další posluchače, že vlastně jsem si uvědomil, že dnes, v roce 2018, jsme demokracii mnohem více vzdálení, než jsme jí byli 16. listopadu roku 1989. Máte pravdu. Já vám děkuji za vaše hezké pořady. Pozdravujte paní Soniu, paní Ivetku i technické zázemí pana Martina. Děkuji a přeji hezký večer. Děkujeme, dobrou noc. Tak my se podíváme, zdali nepřišla nějaká SMS-ka, ne, nepřišlo to nic, takže máte možnost psát nebo telefonovat, je telefon volný. Takže já bych se vrátil ještě k tomu, co nám říkal z Podolí náš posluchač. A ta okupace měla další takové neblahé věci, které postihly české obyvatelstvo. A v současné době se zase o tom uvažuje. Zase jsem už slyšel takové nápady, protože se opravdu ti lidé dneska dostávají do stejné situace jako za německé nacistické okupace. Například krátce po obsazení nebo vzniku protektorátu tak začali chodit úředníci za doprovodu čeští úředníci z radnic, za doprovodu českých četníků, především na venkově, a dělali se soupisy hospodářského zvířectva. Ten četník s tím úředníkem prolezli celý barák na té vesnici nebo na těch menších městech a sepisovali se všechny slepice, kočky, zkrátka všechno živé se sepisovalo, prasata. A jestli si pamatujete,
A ten, kdo to neměl, tento soupis, za to se muselo platit, a třeba jako moje babička měla nějaká slepice, musela odevzdávat vajíčka, část vajec musela odevzdávat, měli prasátko, tak museli část toho prasete odevzdávat, včetně celého kuponu. A pokud by někdo to měl na černo, třeba na černo zabíjel, jo, a ještě navíc, když se dělala ta zabíjačka, tak tam musel být přítomný úředník. Většinou to byli Češi, kteří kolaborovali na těch radnicích a byli za to, prosím vás, koncentráky. Mě babička vyprávěla, nebo moje máma, já už teďka nevím, abych nedostal od pana Dobravy vynadáno, moje maminka, tak mi vyprávěla, teď nevím, jestli maminka nebo babička, ale vyprávěli, jak jeden soused si přihlásil jedno prasátko, byl to rolník a pěstoval si na tom tu výživu, to krmení, a druhé prase si nechal na černo, aby ho nemusel odevzdávat, teda části z toho. No a oni mu na to přišli, někdo ho udal, protože to prase kvičelo, když ho zabíjeli, a protože to kvičelo už druhý, tak tam přišla kontrola a zjistilo se, že on přihlásil jedno to druhý, že se zabíjel na černo a skončil v Buchenwaldu. Nevrátil se. Takže teď jsem zaslechl, nebo někde četl, že se opět uvažuje o soupisu hospodářských zvířat na venkově, protože Evropská unie samozřejmě má zájem na tom, aby se na venkovští lidé nemohli samozásobit potravinami, masem třeba, nebo i zeleninou, a proto vydávají ty nesmyslné příkazy. Například tady někteří naši posluchači říkají, že zakazují zabíjačky, nezakazují. Zatím ještě nezakazují zabíjačky. Zakazují veřejné zabíjačky. To znamená, že pokud vy si na zabíjačku, kterou děláte ve svém obydlí, na dvoře někde, pozvete členy rodiny, tak můžete. Jakmile byste si tam pozvali, což je běžně zvykem, přátelé na pomáhání třeba při té práci, tak už vám hrozí až 300 tisícová pokuta, protože to už je veřejné. Jakmile to je mimo rodinu, už je to veřejné. A záleží na tom, a stav jsou takové případy, které se už stávají, že se lidé udávají. A mimochodem, když už jsme u té doby toho, té okupace, tak taková nepříjemná informace je, že přes 80% lidí, kteří byli zatčeni gestapem a vyslýchání a posílání různě do vězení, koncentráku a tak dále, bylo na udání českých občanů. Češi udávali za okupace jako vzteklí. To je typický český rys. A já nevím, jestli teď se něco takového nebude dít i u nás. Ale jinak přesně to, co dělali nacisti, tak teď se nám snaží Evropská unie znova sem nacpat a cpe, kromě migrantů, protože si uvědomte jenom, že se hodlá, chystá přijmout zákon, který je nadřazený českým zákonům, o tom, že se nebude smět ani na soukromých pozemcích pěstovat nic, co by nebylo geneticky modifikované tak, aby to netvořilo semena. Aby ti lidé si byli nuceni kupovat každý rok to semínko od Monsanta a ty rostliny, aby nemohli si, jako dneska se to dělá běžně, že si Sonja nechá usuší ty jadýrka z toho z rajčat, zasadí si to do těch, teď už to tam má, do těch kelímků takových, vyroste si sažení, udělá si tu sazeničku. To se Monsantu nelíbí a Evropská unie jim jde na ruku, že to má být zakázané, a dokonce tady má být vydána směrnice,
že bude zákaz veškerého pěstování na soukromých pozemcích, kromě komerčních, to znamená těch zemědělců, pro svoji potřebu. Pokud by to někdo chtěl, tak se to teda připravuje, zatím to ještě není. Pokud by někdo chtěl si pěstovat, tak musí splňovat všechny normy jako velkopěstitel, jako velkovýrobce, což v podstatě zamezí těm lidem, zamezí to samozásobení. A já jsem zvědavý, protože to lidi budou si na těch svých zahrádkách, kam není moc vidět, pěstovat i nadále pro svou potřebu, tak jsem zvědav, kdy se začne udávat. A je to proto, že a proto se musel hned ze začátku zničit, totálně zničit zemědělství. Já jsem četl například teď nedávno odstoupivšího senátora kvůli zdravotnímu stavu pana Čubu, který prohlásil, že Slušovice byly zničeny na přímý příkaz Václava Havla, protože se to nehodilo, aby tam bylo takhle dobré družstvo. A to bylo první, co se začalo ničit, to byly JZD, to bylo zemědělství, protože se potřebovalo Československo v tehdejší době, nástupnický stát Česko, se potřebovalo dostat do naprosté závislosti na dodávkách potravin ze zahraničí samozřejmě. Proč? Protože uvědomte si, že kdybychom začali být moc a moc odbojní, představte si, co byste dělali, kdybyste nemohli si nakoupit potraviny. Dřív ti lidé, když si pěstovali, na každém volném plácku se něco pěstovalo, já si pamatuju, že i u činžáků, ne v Praze samozřejmě, ale na těch menších městech, tak u činžáků byly zahrádky přímo mezi činžáky, kde si lidé, ti nájemníci, pěstovali, já nevím, trochu brambor, okurku nějakou, rajčata a takovýhle věci. Ale dnes, kdyby najednou sem přestalo se dodávat potraviny, tak vychcípeme. A to je přesně ten důvod, proč tyto zákony připravují. A já jsem zvědavej, opravdu zvědav, kdy přijdou z Evropské komise se zákonem na to, že budeme muset si přihlásit a platit třeba za kočku, papouška, anebo za želvu. Za všechno živé si budeme muset přihlásit. A tohle to zavedli za okupace Němci. Ono se už něco hlásilo předtím za první republiky, ale Němci to dovedli k dokonalosti. Takže takhle asi. Mám tady ještě jednu SMSku, kde mě píše posluchač Martin a ten se ptá, jakým způsobem Němci mohli kontrolovat, zdali se ty jejich nařízení dodržují. Například, jak jste hovořil o těch seznamech domácích zvířat. No právě oni tam za prvé dělali přepadovky a za druhý oni je nemuseli dělat moc. Ti sousedí udávali jeden druhého. A já vám řeknu příklad z dávné historie. Jistě vám něco říká případ čarodějnický proces v Losinách, kde bylo upáleno poměrně dost lidí a celé se to rozjelo závistí jedné starší ženy, manželka nějakého toho písaře na tom úřadě tehdy, na té lichtě, nebo jak se tomu nadávalo, která záviděla mladé, hezké sousedce, že má lepší nádobí, protože ten její manžel se uměl líp ohánět než manžel téhleté rašple. A rozjelo se to tak, že tam upálili i kněze. Lidská závist. S tím počítali nacisti, s tím počítá Evropská komise, s lidskou závistí a s udavačstvím a z hloupostí počítají všichni,
kteří chtějí porobit jiný stát. Tak dobrý večer, pane Kapale, se váš pořad s vděčností. Tolik údajů jsem nevěděla. Okupanti vždycky připraví národ o vzdělávání, ano. Teď jsem někde četla, že na Majdanové Ukrajině zrušili na základních a středních školách výuku biologie, chemie a fyziky a místo nich bude pouze jeden předmět základy přírodních věd. Ještě k tématu. Češi museli do Německa na nucené práce, ano, to jsme hovořili. Celé téma je totiž velmi skličující a připomínající tu atmosféru. Srdečně Ema. Paní Emo, máte pravdu, samozřejmě do toho, já jsem nepsal nebo nepřipravoval pořad o okupaci celé, můžu ho nakonec někdy udělat. Já jsem psal jenom o tom, nebo ten připravoval ten pořad o tom dni, o tom 15. březnu a to, co následovalo. Ale samozřejmě součástí toho, té okupace, bylo i znemožnění vzdělávání, byť byly zavřeny vysoké školy, nesmělo se studovat a to byl jeden z cílů německých nacistů, aby ten národ zhloupl. Je to i cíl současných moci pánů v Evropě, protože se mění ty osnovy školský tak, aby ty děti se toho co nejméně naučili a ono to tak vypadá, ono to tak je. Navíc dneska, já vím, za mě byly školní osnovy, já jsem šel do první třídy v 55. nebo 4. roce, já už teďka ani 5. A když jsem chodil asi do 3. třídy, se přistěhoval z nějaké jiného města, někdo, nějaký kluk a uměl všechno to, co jsme se učili my, akorát ta jejich škola byla trošičku napřed než my, protože byly osnovy jednotné pro celou republiku. Tam byly jasně dané osnovy, co se muselo ve školách učit. Dneska to není. A když děti mění školu z jakýchkoliv příčin nebo důvodů, tak mnohdy se na té škole učí něco úplně jiného. A znám jeden příklad, kdy přišel chlapec ve 3. nebo 4. třídě z jedné školy do druhé a v podstatě z jedničkáře se stal problematický kluk, protože se tam učili úplně něco jiného než na té původní škole. To je zase záměr, aby se evropští lidé, aby se nevzdělali, aby byli nevzdělaní, aby byli hloupí a tím pádem byli lépe ovladatelní. Je to přesně tak, paní Emo, jak říkáte, nebo jak jste psala, a proti tomu se strašně špatně bojuje. Protože ministerstvo školství něco nařídí, doporučí a co proti tomu můžou rodiče dělat. Vemte si ten příklad z těch dětí, jak aniž by to rodiče věděli, to byly děti, které zpívaly v nějakém sboru různého věku, ale byly to děti ze základní školy, které byly v tom Londýně a byly, aniž by to ty rodiče věděli, umístění u muslimů. Jenom protože si tím muslimové přivydělávají a navíc je tam nechali courat v tom této nebezpečné čtvrti. Jedni ti rodiče se ozvali. Obrátili se na ostatní rodiče těch dětí, protože se zaplať pán Bůh. Nic nestalo žádnému z tomu děcku. Ani jeden z těch rodičů se k ním nepřidali. Všichni se báli. Protože co kdyby nedostali doporučení, nebo já nevím, báli se pomsty učitelů. Děti se bojí při těch demonstraci včerejší, že kdyby nešli, tak by byli černými ovcemi nebo bílými vránami v té třídě a byli by terčem posměšků a šikany. A tak tam radši ty děti šly. Oni věděli vůbec, nevěděli o čem, proč tam jdou, jenom protože je tam nahnali. Stejně tak jako nás nahnali na 1. máje, když jsme chodili do základní školy. Jenomže my na rozdíl od těchto dětí jsme na ten 1. máj přišli
tím průvodem na ten hlavní cíl toho průvodu. A tam, když začaly ty projevy a takovéhle věci, tak my jsme se zdejchli a utekli jsme. Takže tam byl náměstí z dětsky, co se týče dětí, poloprázdný. Nevím, jestli utíkali i z tohohle toho, ale byli tam taky nahnaný. Takže je to přesně, mě to připomíná léta 1939 a 45. To, co se děje tady u nás. A právě proto se o tom moc nehovoří, netočí se o tom filmy, nedávají se dříve natočené pěkné filmy. Zkrátka, když se o tom nehovoří v televizi, nepíše v novinách, tak ta událost jakoby nebyla. Tak právě proto na Svobodném rádiu ta událost, sice s denním zpožděním, ale byla.